Schweiger's alive, but in a place worse than we can imagine. We need the intel he's gathering while he's still around to send it. Another hell tower has opened on the Ligurian coast, and we've mobilized the science team to make contact with him. But it may not be enough. Get in there and make sure we get that intel. No nazdárek, zdraví tě Milos, vítej na MadLab TV. Máme zase tady naší oblíbenou, nebo mojí oblíbenou, nevím jak vaší, ale rozhodně mojí oblíbenou a odlehčenou zombie mačkanici, zombie Army 4. Takže si tady na mém kanálu MadLab TV zase užijem trošičku přímočarý, jednodušší, stupidní, hororový zombie akce. Chtěl jsem se hrozně podívat na tenhle ten elektrický plot, který tady mají kluci postavený v základně kde si v Genoa, na pomezí Itálie a Francie, jestli jsem dobře viděl, a wow, tohle bych rozhodně v zombie světě ocenil, to je pravda. Nevím, čím to napáje, ale celkem to funguje na ty zombáky. Máme tady lékárnu, to je fajn, že koukám, že žádnou nemám. Ještě si chviličku užijeme pohled tady na ty kluky, jak tady krásně nabíhají a umírají, a tu vole celkem raketa. Počkej, dáme nějaký slow-mo, ne, co? A ne. Tak prej ne. Potřebujeme se mu někoho víc dálce, ale nikdo takový tady není. No, já využiju tady tý grotesky tomu, abych vám jenom v rychlosti řekl zásadní věc, co se staly a co nás nejspíš čekají v tomhletom aktu. A to je jedna zásadní věc, že Dr. Schweizer, nebo jak se jmenuje, ten německý vědec, ten doktor, který vypadá, že je mrtvej, tak to vypadá, že mrtvej není. A ozval se nám z druhé strany jakýhosi toho pekelního portálu, nebo ty bouře, nebo něčeho prostě. Takže je zřejmě uvězněnej tam a má pro nás nějaký důležitý intel, který nám pomůže porazit tyhle ty zombáky, tyhle ty armády nemrtvejch, prostě, který vyvolal Hitler, když prohrával válku. A my prostě nutně, ty vole, to snad nikdy neskončí, kluci, já mám trošku pavudu. No a prostě, my ten intel nutně potřebujeme k tomu, aby jsme prostě vyhráli tuhletu válku. Takže tady půjde o to, zřejmě se dostat na nějaký místo, kde bude možný si ten intel předat, nebo zachránit toho doktora, nebo něco v tom stylu. Teď už to ale vypadá, že snad všichni zombáci vylezli ze země a my se budeme moc tady mrknout po téhle lokalitě. Hele, už nikdo neleze, takže kill account zatím třeba 30 versus 0. Tak, já se tady dám menší průzkum. Je fajn, že zase trošku změna jako těch kulis, že jsme trošku někde jinde. Takovýhle krajince, jako venkovní jsme ještě nebyli. Máme tady nějaký tough kluky, vojáky, spojence. Aha, proč se minul? Asi jo. A hele, můžeme si udělat nějaký upgrade novej. Tak. Hey. Incendiary, zapalní granáty, to samozřejmě beru. Lékárničku beru taky, já dokonce se můžu vyhýlovat. Být ráhnou kousíček, ale to nevadí. Hodíme si tady nějaký upgrade do naší pistolky, protože teďka jedu tuhle pistolku, tu M1911 už mám vymastrovanou a teď jdu po tomhle masteru. Takže nahodím si damage a taky hodím, že větší přesnost. Jo, vypadá hodně dobře. A to damage, to zase takový není, dáme tady a lepší a přesnost.
Ještě tři a budeme mít master týhle zbraně, zjistíme, co je potřeba, aby jsme ji teda vymastrovali úplně na max. Mám už tady třetí meléčko, což je super, to je na max, no a tady furt se tady hodím prostě s touhle brokárnou, mám 69 z 200 triple killů a tady mám 27 ze 100 zabití těch heavies, officers and blind screamers, tím, že střelíme do těch jejich slabin. To je celkem hardcore, musím říct, vybral jsem si jako celkem těžký zbraně na to vymasterování, co se tráje a secondary a primary weapon týká. Ta pistolka šla úplně na pohodu, tam stačilo jenom dát headshoty. Já se ještě mrknu sem, jestli je tady něco pěknýho a půjdeme dál. Hele. Tak to mě nezajímá moc. Tohle je dobrý. Tady se někdo regulárně rozpadl, když se tady chilloval ve vaně. No nic. Hele, ještě tady jsme nebyli pořádně. Hele! Počkej. Protože je tady tohle trezor. Hele, to je nějaká challenge. Tady cítím nějakou challenge. Tady čekám nějakou hádanku nebo něco. Musím se na to mrknout. Tady nic není. Tak, máme tady trezor a máme tady 1, 2, 3, 4, 5, 6 terčů. Na každém je vždycky přidělaný zombák nebo fotka nějakého zombáka. Myslíte, že bude stačit, když je všechny prostě jenom trefím do té hlavy? Jako? Z dálky nebo je? Odkud by to tak asi mělo být? No, zkusíme to. To asi nebylo ono, ne? To asi nebylo to, co jsem měl udělat. Aha, počkej. Ještě jeden tady byl. Ha, bylo to ono! Hele, granátky. A tady tu volčinu tady máme. Tak to jo, to si vememe, že jo. Sedu na mini. Musí granátky od týhle holčičky. Ježiš, no tak ty vole. Maláčaký, trošku creepy. Dobrý, tak jdeme dál. Hezky si skočíme tady za bránu. A zjistíme, o co tady kurva jde. Jo. Hezká krajina, taková. Fakt jako krásně druhoválečná. Musím říct, že se mi tady líbí. Krásný tank, opravdu pecka. Co máme tady? Zombáka! OK, v pohodě. Se dalo čekat, vzhledem k tomu, že hrajem zombie hru. Co je blbé? Já mám mega přesnou pistolku, tyvo, ale teda mám v ní neskutečně málo návodů, ale neskutečně. Co? Hele! Vylez z džourej tady! Trumpeta! Tady se střílí? Proč se tady střílí? Hele jí ruku! Jap. Jestliči. Gun turret right here! Já vidím! Mina, tak to nic. Mrkneme sem do jeskyně. Hele. Doplníme si secondary ammo. Hele, tady nějaký kabel nebo drát nebo co? Aha. Takže tady budeme vyhazovat do vzduchu C4 něco. OK. Tak jo, jdeme se podívat, kam zmizeli ty vojáci, o kterých mluvil, a dodělat
ten job, který oni nestihli dodělat. Já to tady hezky pěkně, tyvole, teď jsem se kurevsky lech, ale to vypadalo nějaká obrovská tlustá svině, ty vole, co mi jde nakopat prdel. A přímo do prostě čela, vole. Přímo tam. Hele, budu mi to tady dává, nome. Děláš si prdel. Jsem u toho stál asi metr, nome, jsem dostával damage u toho. No. A moc zdravíčka nemám teda, popravdě. To bude chtít udělat 10 combo a... v zápětí někoho popravit. Tady nic není, takže se jdu mrknout tady nahoru. Hele. S bohem, vole. Konec zombáčku. Jo, takže tady se to rozhodně posere nějak. To je úplně jasný. To vole odpalím a přijde jich nesmysl, pe. Ha! Krásnej plynulej trojáček. Krásnej. Yes, kluci, dobře, pomáhajte mi. Ale tak to jde odpálit, ne? Já. Jdem na to. Vylejzaj. Už vylejzaj, fešáci. Tady to musíme palit ještě, než vůbec vyleze, vole, z té země, čekuj to. Tak to stálo za to, to bylo hodně dobrý, hele. Další ferda tamhle. Ježíš, to je skvělý. To mě baví, to jsem ještě totiž neviděl, že mě vždycky baví, když je něco jako poprvý nebo originálně. Hele. Konec, vole, do srdíčka. A to přesně potřebuji dělat, tady tím si masteruju tu snipu, ježiš, to je tak skvělý. Hele, tohle tam běží, tak to znamená, že tady budou ještě... To znamená do prdele, že tady ještě budou, a oba dva kluci, a oba dva, ale podkytky. Hele, tam jak padaj. Mám pocit, že za mnou někdo běží. Jo. Takže tady máme ještě jednoho generála, který je vyvolává. No a tady kde? Chci si mut jednoho ze zora, ne. Neba. Hele, to leze ze země. Tomu střelíme nožičku. Hele, exploze. A všichni, co šli tam tím směrem, musí být dead. Nejsou. Divný. Velmi divný. Doufám, že se člověk může podívat za sebe, vole, když se hodí ten special pohled. Jako jestli mi Rony jde dozad třeba ohryzávat, vole, koule nebo něco. Ale je to nějaký granátek, kluci, že jo kluci, třeba zápalnej, ne, to je ten třaskavej. Pojď dávej, wow, ten se ještě rozprsne na další, na další, ty totiž, a to je hrozně cool. Jo, hele, ty jsou, ale tyhle ty kluci, ty jsou horliví, hele, jak jedou. Nepřebíjej vůbec, fréři. Ty to mají v krvi. Hej, pane, vy nemáte vůbec ruce. Krásný. Díky, kluci, bylo to výborný od vás. Impressed. To jo, tohle můžu. Tohle je v cajku.
Hala. Co tady padají, vole, kameny. A náboje, ty se nám hodí. Spinner ammo je full. Shame about all the zombies. Hala, čekej. Tady jedna tripmina, elektrická. Všichni oni o mě nevědí? No, tak jim o sobě dáme vědět. Hele, co je to tady za bordel zase? Co je to tady za fucking bordel? Hele, velký. A do palice, já ti tam teda moc nevidím, ale to nevadí. Stejně ti ustřelím hlavu. Taková divná mlha, jakoby. Jaj, to byl prskanec správnej. No takový, vole, mis dvojnásobný, chuj. To bylo cool. Hele, pánové. Myslíte, že vylezou nahoru? To snad nevylezou, ne? A já tady, když skočím dolů, vylezu pak zpátky? Nevím, ale zkusím si sem takhle hodit od tripainu. Já si myslím, že... Hele, já už ani nemůžu vylézt tady. No tak to je pěkná podělávka. Tak to je úplně jasný. To musíme tady trošku a podpálit, jo, rozumíš? Aby byla legranda. Hodně slušný. Armored Giant. Where is he? Tady je klučina. Tak, má to spočítaný Frda. Frda obrně nějak. Dobře. Má movement, týpek. Kluci, tam mají asi trable. Slyším tam umírat lidi. Hele, co bylo tohle? Co to je? Co to je? To je normální portál, ty vole. To musím zavřít. To jdu normálně zavřít. Dělej, dobře to. Ne jo. Jsou strašně pomalý, já se mezi tím skočím sem. Tak pojďte už ani. Urychlíme si to. Krásně si to urychlíme. A ještě zpomaleně. Ježíš, tohle to bude tak krásný. Tohle to bude tak krásný. Ja, tak tohle můžu. Tak. A je to. Hej, to bylo hrozně fajn. Tohle bylo fakt fajn. Jsme tady. A tady to je kol z hordy. Tohle to je horda, přátelé. Takže tady bude nějaká horda asi. Brokovnice je ozdabena krásným elektrickým attachmentem a můžeme ji určitě již velice brzy použít na rozcákání a zelektrizování nebohých zombíčků.
Tamhle nějaká jiná snipa, tenhle kluk tady umřel, proč? Co ho jako zabilo? Nevím. Ale prohledám se, jo. Vyskočil z něj granát. A je. Tady to smrdí. Tady to smrdí. Get ready for the oncoming horde? OK, oncoming horda. Co je tohle? To bylo vyplý, proč to bylo vyplý? To zapnem, ne? Zapnem. Gun turret here. Gun turret here. Takže máme tady gun turret here. Dobře, tak to jsme zapli. Aha. Hele, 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 už to jde, už jdou. To musím někam nahoru. Je tady něco? A docela mě jako láká. Mám tu nějaký, nemám. Jsem musel tripminy. Jaký je tady úkol vlastně? Kill 20 zombies using mines? Are you kidding me? Hala. Kluci tady tamhle ničej a napadají ten... Tak, tohle nám určitě helpne. Oni tady ničej ten plot, ty hovada. Velký zmrdy, takhle zabiju. Minimálně aspoň očišu. Ten armor, takže tomu za chvilku dojdou náboje, takže... Suicider. Zapomeň, Suicider. No nic, tak já potřebuji ale miny, já potřebuji miny, halo, halo. Musím vyházet granáty. Ty vole, co je, jsem se tady seknul. Ale tak tyhle kluci, s nima to nevidím moc dobře. Myslím tím ty vojáky. Ty vole, nevím jak kudy mám teďka vzít ale miny, ty vole, na 20 zombíků. Mám 52 kombo, hele. Tak to hodíme, no. Nevím, jestli jich umře 20, ale... A elektrický miny ale nezabíjejí, že jo? Chápeš? Je jenom vždycky, vole, oblbnou. Vždycky je to jenom oblbné. Pár z nich to zabije maximálně. Počkej, já si dám tracker. Si dám tracker a máme 4 z 20. Počkej, tak to ne. Hele, ty si tady nějak poraď, vole, a já jdu sehnat další tripminy. Nebo je co? Tady jsou granáty, vole, tady nejsou tripminy. Helpnul, no tak teď už ti kámo nehelpnul, promiň, těšilo mě. Ty vole, máš u sebe něco, nemáš u sebe minu, ty blbe? Co? Dobrý, prosím tě, překlidíme zase. Hele, to je explozivní tady. Tady jsou, hele, tohle budou miny. Tohle budou miny, ne, nejsou. Tak vole, mám tu udělat tady 20 kg minama, ale žádný miny tu nemám. To je výborný. Kam máš namířeno, klučino? Asi... Ale... Podrn, viď?
too slow. Oh. Nevím, to nejde splnit, když tu nemám miny, vole, no. Co, co mám dělat bez min? Asi tak. Jenom granáty. Beru pistolku na ně. Yes, I'm on a roll. Kill confirmed. Na velkýho zombíka, samozřejmě takedown. To je jako, jo, je to on. Do prdele. Jo. Jsem přesně potřeboval udělat si kombičko, tady na toho blba. Je. A co ty tady? Co ty tady vymýšlíš? Tak pojď. No pojď. Pojďte, pane! Pojďte, pojďte, pane! Zapomeň, ty vole, zapomeň! Slomou na tebe, slomou na tebe, já do křitu! Já, to bylo skvělý. Teda, zase tak skvělý to nebylo, ale bylo to v pohodě. Jo, kill 20 zombies using mines, mám 6 20, no tak to budu muset udělat někdy jindy, přátelé, protože tady v tom videu už to nestihnu, páč jsem hotový. Tady jsem zahlíd vstup, nebo to je lékáren, tady jsem zahlíd vstup do safehouse a tím máme tady tu misi hotovou. Takže super, první chapter z 5. aktu je za náma, přátelé. Yeah, ok, díky moc za váš čas, za to, že jste věnovali prostě vaše chvilky mému videu na kanálu Medlab TV. Já jsem Milo, se přináším vám tady a gameplay tady z týhletý zombie oddechovky, zombie army 4. Další díl mám pro vás na cestě a vy ho vidíte už velice brzy. Takže ještě jednou moc díky, že jste se mnou dali tohle video, mějte se báječně a uvidíme se u dalšího videa. Čau.